Ahoj, já jsem Martin Teacher a budu vám přinášet krátká výuková videa, která vám, jak pevně věřím, usnadní zvládnutí učební látky. Dneska se podíváme na to, jak se rýsuje trojúhelník. Na konstrukci trojúhelníku podle věty SSS to znamená, že znáš všechny tři strany, budeš potřebovat pravítko, kružítko, v mém případě tenký černý fix, tenký zelený fix a mikrotušku. Budeme rýsovat trojúhelník ABC, jehož rozměry jsou dány takto. Strana A je 70 mm, strana B je 60 mm a strana C je 10 cm. Základem každého rýsování je pečlivý náčrt, kam si barevně zaznamenám, co vlastně o tom daném trojúhelníku vím. Takže si pečlivě načrtnu trojúhelník, popíšu vrcholy A, B a C. Vím, že proti vrcholu A je strana A, to znamená, tato strana má délku 70 mm. Proti vrcholu B je strana B, to znamená, tato strana má délku 60 mm. A teď pozor, nesmím zapomenout, že strana C má délku uvedenou v centimetrech. To znamená, že stranu C, tuto, já musím popsat jako 100 mm, aby se mi ty čísla nepomíchala. Nyní již mohu začít s vlastním rýsováním. Začnu konstrukcí úsečky AB strany C. Takže narýsuji křínku, vyznačím krajní bod A. Nulu na pravítku přiložím na bod A a po 100 mm vyznačím bod B. Strana C je hotová. Nyní vezmu do ruky kružítko a budu rýsovat stranu B, která má délku 60 mm. Zabodnu opatrně kružítko do nuly a do kružítka natáhnu 60 mm, neboli 6 cm. Zabodnu do vrcholu A a vytvořím část kružnice, nemusím celou. Nyní přistoupím ke konstrukci strany A. Ta má délku 70 mm. Zabodnu opět do nuly a tentokrát natáhnu do kružítka 7 cm, neboli 70 mm. Zabodnu do vrcholu B a opět narýsuji část kružnice o poloměru 70 mm. Vzniklý bod pojmenuji C. A nyní již stačí spojit vrcholy A a C a vytvořit tak stranu B a spojit vrcholy B a C a vytvořit tak stranu A. V posledním kroku vezmu již zmíněný zelený fix a trojúhelník barevně zvýrazním. Na samotný závěr překontroluji, zda zadání konstrukční úlohy odpovídá tomu, co jsem narýsoval. Takže délka strany C má být 10 cm. V pořádku. Délka strany B má být 6 cm. V pořádku. A délka strany A má být 7 cm. V pořádku. Můj trojúhelník splňuje parametry zadání.